Luci, jak se ti moderovalo, dá se říci, na domácí půdě? Bylo to úžasný. Bylo to samozřejmě hlavně tím počtem diváků, tou atmosférou a těmi vystupujícími. Pro mě to byl fakt veliký zážitek v poslední době, v posledních měsících asi největší. Co pro tebe znamená Karel Gott? No tak Karel Gott, to je prostě žijící legenda, to je člověk, který ho fakt zbožňuje celý národ. A samozřejmě osobně ho tedy neznám, ale vím z vyprávění spousty erudovaných lidí, že je to opravdu skromný člověk, člověk s velkým hlasem, a jsem nesmírně ráda, že jsem mohla být součástí koncertu, kde on vystupoval. Ty jsi na konci oznamovala, že do Příbramy dorazí legendární zpěvačka Sandra. Co ona? Máš ráda její hity? No tak já v době, kdy ona byla úplně na největší popularitě, tak já jsem byla 4letá, asi 5letá, nebo prostě bylo mi hodně málo. Ale samozřejmě, kdo by neznal Everlasting Love, to prostě je taky legenda. Vím o ní pár věcí, určitě si spoustu věcí ještě dozjistím, ale určitě si ten koncert nechám ujít, protože aby takováhle světová legenda byla v Příbrami, to se taky nestane. Jednou za 5 let, ani za 10 let, no uvidíme. Dala by si to moderování znovu například při jejím koncertě? Bylo by mi velikým potěšením.